Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a vítám vás všechny u dokončení zhrnutí zářijových superhrdinských novinek. Jo, vím, že je listopad, omlouvám se, že mám trošku sklus, mám teďka poslední novou hromadu pracovních i osobních věcí, které bohužel mají přednost před natáčením. Ještě v listopadu to bude trošku drhnout, pak už by se měla frekvence videí vrátit do tak jako normálních kolejích, snad, nechci nic zakřiknout. Buď jak buď, dneska tady mám tuto kupičku, kde jsou teda hlavně DC věci, od krve, od BB Artu a tradiční komiksový komplety, tak pojďme na to. Jako prvního tady mám Batmana, Detective Comics jménem Anarchy z Nové 52, je to už 7. díl a je strašně super, že BB Art jako pomalu, ale jistě pokračuje tady v těchto sériích a že je úplně jako nezařízl, když přešel na znovu zrození hrdinu DC. Stejně jako minulý díl, tak Anarchy dělá Manapul s Bučelátem, který dělali v Nové 52 už Flashe, a dohromady píšou scénář a Manapul to kreslí. Co považuji trošku za hřích, tak podle tady toho pruhu se zdá, že na tom dělali jenom ti dva. Ve skutečnosti je v tom i příběh dvou sešitovej od Benjamina Percyho. A ten mi jako paradoxně přišel mnohem lepší, než tady ta jako hlavní Anarchy od tady toho hvězdného dua. Je to kratěz o tom, jak se Bruce Wayne rozhodne odletět na dovolenou a na letišti dojde k teroristickému útoku. Má to úplně skvělou práci s atmosférou a má to kresbu Johna Leona, která hodně připomíná Gotham Central, je taková spíš jako zjednodušující, taková jako hodně špinavá, převládají tam temné barvy, nebo spíš jako hnědá, černá. A zvlášť první stránky, kde je to letiště, dochází tam k nějaké panice, vy nevíte, co se děje, tak ten chaos je tady stvárněný naprosto bravurně. Potom se ten příběh spíš přelívá do detektivní roviny a Batman se snaží vypátrat, co se tam děje, snaží se rychle najít lék. Tam už to trošku skřípe tím, že scenarista nemá tolik prostoru, aby ten příběh mohl pořádně jako rozehrát a musí v tom druhém sešitě směřovat k nějakému rychlému zakončení. Jde to tam trošku vidět, každopádně tohle to jsem si dostužil. Hlavní příběh Anarchy potom vlastně platí to, co jsem říkal o minulém dílu. Má to úplně výtečnou kresbu Francesa Manapula, to je prostě borec, ten si strašně krásně hraje s panelama, snaží se, aby každá stránka byla něčím trošku jako zvláštní, prostě nespokojí se s tím jenom, že tam bude flákat obdélníky, jak se mu zrovna zachce. Navíc má tam takový jako... Připomíná mi to vodový barvy, jako nejsou to vodový barvy, jestli to je akryl, nevím, ale barvičky mají takový prostě úžasný nádech a celkově ta jeho kresba je nádherná a tím Batmanem se budete kochat i tím, jak je ten komiks dělaný. Po stránce scénáře mi už to přijde takový o něco horší, nebo hlavní zápletka není vůbec špatná, objevuje se nám tady padouch jménem Anarchy, který chce rozpoutat anarchii a... Je to asi inspirovaný hnutím Anonymous. Dělá tam takový nějaký čachry-machry. Docela solidní rozjezd, ale pak to spíš padá do takové té jako roviny, kdy Batman a Super padou a hromada mlácení. Nicméně, jako je to detektiv komiks, líbí se mně, že tady tahle dvojka přece jenom dbá na takovou tu detektivní rovinu. Vidí se tady vztah jako Batmana s Henry Balokem, který už byl načrtnutý v té předchozí knížce. A jako jo, je to OK, ale po tom slibném rozjezdu jsem čekal trošku víc. Přijde mi, že ten závěr, nebo že ta druhá půlka toho příběhu, kde už by se to mělo trošku řešit, tak tam trošku pokulhává. A že si ukousli vlastně příliš vážný téma, s kterým pak jako neví, jak pracovat. A co mě na jako sérii Detective Comics nebo celkově na BBR-tích Batmanech dlouhodobě vadí, tak překládá to Petr Zenkl a ve chvíli, kdy tam má Mad Hattera, což je záporák, který stojí na Alence v Říši divů od Lewise Carrolla, tak že v angličtině se Alenka jmenuje Alice. Z nějakého nepochopitelného důvodu to Zenkl nepřekládá, o té holce se tady mluví jako o Alici a je to totálně debilní a nedává to žádný smysl. Už jsem to kritizoval minule, musím to prostě zmínit i teď, protože to mě vždycky jako strašně praští do očí. Každopádně Anarchy je solidní Batman. Říkám, je hlavně krásně nakreslené, je tam fajn kraťas od Benjamina Percyho, ale celkově mi to přijde jako spíš takový jako batmanovský průměr, který trošku zvedá ta kresba. Takže jako takové krčení na rameny. Další nová 52, tentokrát Harley Quinn, volání do zbraně. Jak asi víte, tak Harley Quinn ze znovu zrození jsem stopil po prvním dílu, protože tam mě jako strašně nebavila a nechtěl jsem to číst.
ale řekl jsem si, že ještě jako zkusím pokračovat v té sérii z Nové 52, která už se mi jako u třetího dílu docela líbila, začalo to nabírat takový jako docela zajímavý směr. Udělal jsem chybu, tohle přečíst bylo docela jako utrpení a zvlášť první knížky, teda první polovina téhleté knížky je hrozná. Nechápu, jak tohle můžou vymýšlet dva lidi. Zápletka, Harley si vytvoří gang Harleyek, takže se kolem ní motá hromada postav vlastně v takových těch károvaných kostýmech a celý humor jako je v tom, že tam máme holku z Harlemu, tak si bude říkat Harlem Quinn a tak. Jsou to prostě naprosto zaměnitelné postavy, které nemají špetku charakteru a lítají po městě, dělají bordel a musí tam spacifikovat takovýho jako Pepka námořníka, který spapá ošklivý chaluhy a začne řádit jako Hulk, no. A je v tom fekální humor, jsou v tom nevtipné hlášky a fakt jako to bolelo to číst a asi jako s tou Harley moc nechci pokračovat, nevím. V druhé půlce gang Harleyek naštěstí mizí, ona vyráží vyšetřovat únos nějaké holky do Hollywoodu, ale už mi přišlo, že se to vrací jako stylem k takovému třetímu dílu. Humor je tady o něco lepší, což znamená, že jsme se zvedli od levelu troška někam trošku vejš, ale furt mě tak jako bavila jedna hláška z pěti a furt je tady spousta jakože gagů, který nechápu, kdy, já nevím, Harley na letišti ztratí tašku, tak si jde stěžovat na informace, kde je hrozně arrogantní ženská. Harley chce, aby se jí ta ženská omluvila za ztracený zavazadlo, tato odmítá a taky Harley zabije. Vtip, hahaha. Když koukneme na výtvarno, tak se nám tady vystřídala hromada kreslířů s tím, že většinu dělal Chad Harden. A Harley Quinnová má takový jako dvě polohy. Buď je to ten styl, kterým to vykopla Amanda Conrová, kde ona vypadá jako roztomilé, sexy. A ten Harden spíš volí takovou jako opačnější polohu, kde Harley je zadrsněčku. A vzhledem k tomu, že ten jako první příběh stojí hodně na akci, hodně na mlácení, tak asi jako proč ne. Ale víc mi k ní sedí takový jako ten roztomilejší, bláznivější styl. Občas tu dojde i na nějaký jako halucinogenní sekvence, když tady jsou stránky na pirátský lodi, tak tam je kresba naprosto velkolepá, volí si to úplně jako jiný styl, který vás hnedka praští do očí, hezky pracuje s karikaturou a ty stránky jsem si docela užil. Ale jinak bohužel jako čtvrtá Harley vrací se to spíš kvalitou k těm prvním dílům. Hromada fekálního humoru, který jde mimo mě a hromada scén, kde vlastně nevím, proč bych se tomu měl smát. No. Když ještě zůstanu u těch špatných komiksů, tak vytáhnu Strážce galaxie jménem Noví strážci. Pokud na mě kouká nějaký nováček, tak možná trošku bacha. Tahle ta knížka má na hřbetu jedničku, může se tvářit, že to je vlastně nějaká nová série. Fakticky to je pokračování těch Strážců galaxie od Briana Michaela Bendise, který tady jako vydávali Krváci. Byť pokud si tohle koupíte a ty předchozí Strážce jste nečetli, tak asi to úplně v pohodě pochopíte, protože ono to nemá příběh. Peter Quill zůstal na Spartaxu, kde vládne, ok, to je tak jako možná jediný odkaz na předchozí knížky. Do Strážců mezi tím přibyla Kitty Prideová na pozici Star Warda, ta tam zapadá poměrně hezky a Bendis s těma jejíma schopnostma jako fajn pracuje, má dobrý interakce s tou posádkou. A potom si tam přidal i Tinga, protože v Marvelu zrušili Fantastic Four kvůli filmovým právům a najednou nevěděli, co s těma postavama dělat a museli je někam šoupnout. Ting je přesně ta postava, kterou jako Bendis vezme, hodí k týmu a po pár knížkách ji zase dá do Dža. Jediná role Tinga je, že asi dvakrát nebo třikrát za tu knížku zahlásí je čas nadržkou a nikomu vrazí. A to je všechno, jinak tam ta postava nemá roli. Příběh, říkám, nemá to příběh. Na planetě se objeví mocná OP kosmická bytost, která chce zničit celý Spartax a pomstit se Starlordovi. A musí zasáhnout strážci a porubat se s ní a to je celý. Nulová práce s postavama. Příběh založený na tom, že se tam akorát mlátíme, všude to vybuchuje. A já nějak moc nevím, proč bych měl tohle číst. Jo? Proč dávat do týmu Kitty Pryde a proč dávat do týmu Tinga, když jako se ty postavy akorát mlátí. Já prostě chci od jako mainstream, i když jako mainstream stojí na mlátičkách, já tam chci práci s postavama a v tomhle jako Bendis bohužel dost selhává. To už radši vemte ten body count, to počítání mrtvých, který tady bylo minule, který taky stojí na akci, který taky stojí na tom, že tam něco vybuchuje, ale je to aspoň vehnaný do extrému a vidět, že to ty autory baví. Tady mám pocit, že tohle jako Bendis tak jako načetl během přestávky na kafe.
že ho, jde vidět, že ho ta série prostě nebaví, že neví, co se s těma postavama má počít, ale furt se u toho drží jako veš a pak přešel DCčku, no. Co na téhle knížce pochválit, snad jedině kresbu od Ashityho, který fakt jako plní to, co chcete od mainstreamu. Ty akce mají šmranc, mají drive, je tu hromada výbuchů, je to přehledný, ty postavy vypadají parádně. Tohle je prostě takový ten mainstream v čiré podobě, takže za tu to chválím, ale jinak jako palec dolů, tohle to je špatný. Tak, zůstanu ještě u Marvelu a máme tady můj první komiks Iron Man, další komiksovka pro děti a tentokrát hurá, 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 konečně tady máme můj první komiks, kde se Caparti dozví i origin tohoto hrdiny. To znamená, pokud z nějakého důvodu vůbec netušíte, kdo to je Iron Man, tak hnedka první příběh je o tom, jak Tony Stark ztroskotá se svým letadlem, zajmou ho teroristi a on si vyrobí zbroj. Jo, je to trošku jako updateovaný od toho, co můžete znát z filmu nebo z komiksů. Nejsou tady to žádní teroristi v poušti, je to AIM, ale proč ne? Ostatní ty příběhy potom tak jako představují Ironmana a ty okolní postavy. Jeden je zaměřený na Happyho Hogna, že jo, Starkova bodyguarda, v komiksech důležitá postava, nebo byla to důležitá postava, tak ten funguje velmi pěkně. V jednom se Stark porube s záporákem, který mu sabotuje zase nějaký technologie. Jo, celkově je to Iron Man, je to hrdina ve zbroji, takže většina těch příběhů se točí kolem technologií, kolem různých jako průmyslových špionáží. Jsou tady celkem 4 komiksové příběhy. Na můj vkus jsou vybraný dost zvláštně, protože v tom prvním, že se dozvíme, kdo to je Iron Man a jak vznikl. A třeba v těch ostatních už má na jednou etablovanou galerku padouchu, s kterou se zná. Jde vidět, že to prostě tak jako náhodně vybírali. Ale jediný, s kterým jsem měl vyloženě problém, se jmenuje Zaměstnanec měsíce. A ten mi přišel po stránce scénáře hodně hloupý. Je to příběh zaměřený zase na Pepe Pocovou. Super, že ji tu představí, ale jako plynutí času mezi dvouma dějovýma linkama tady vyloženě jako skřípe. Je to příběh, kde si asi scénarista říkal, že jako jde psát pro děti, tak nemusí moc řešit logiku. Je to divný. Nemůžu to moc rozebírat, protože bych spoiloval, ale je tady jako žena uvnitř Starkovy kanceláře, která trošku žární na Pepper Potsovou a snaží se s ním něco udělat, aby nebyla tak jako oblíbená. Ale je to divný, záporáci jsou tady, jako Stark vlastně za tu knížku nemá pořádně etablovaného žádného záporáka, tady v tomhle příběhu se jich objeví hodně a jsou sražený na takovou tu rovinu hláškujících nekňubů, což si úplně Iron Man nezasloužil. Ale jinak fajn, jako pokud hledáte komiks pro Caparti, který chtějí si přečíst něco s Iron Manem, že u nás toho za stolik nevyšlo, tak tohle je podle mě fajn volba a dám tomu i přes ten jeden blbej příběh palec nahoru. Tohle se mně jako líbilo a přijde mi to úplně v pohodě. Tak, DC komiksový komplet Volání po krvi, Batman Huntress, což je trošku jako marketingová vějíčka, abych tady škrkl toho Batmana a ten komiks by se měl jmenovat jenom Huntress. Za mě úplně super komiks do DC komiksového kompletu, protože vám představí tuhletu antihrdinku. Dozvíte se, jak Huntress vznikla, že byla to holka z mafiánské rodiny, kdy jednoho dne všechny postříleli a ona jediná přežila. Ten nájemný zabiják ji nechal být. Celý život vlastně, i když se pak jako šla pomstit těm gangstrům, tak furt jako neví, proč přežila, jakou to mělo logiku, co tím kdo sledoval. Tady na všechny ty svoje jako vnitřní démony a otázky najde odpovědi. Zápletka je o tom, že se začínají objevovat ve městě vraždy, který vypadají, jako by vraždila právě ona, deponní policie, tak trošku jako na ní zamračeně kouká Batman. Ona je trošku jako vyschýzovaná a snaží se to řešit. Moc pěkný příběh, hezky jako propracovaná hlavní hrdinka. Je to nicméně jako spíš komornější a spíš mafiánský. Já jsem na Goodreads četl jeden komentář, který psal, že tohle je taková jako fanfikce na kmotra, což si myslím, že to odpovídá dost přesně. Tohle je jedno mafiánský kliše za druhým. Jo, podíváme se na Sicílii, podíváme se na Vendetu a na takové věci. Ale proč ne? Jako v těch superhrdinských komiksech je to přece jenom furt takový jako něco trošku jinýho a zas takových komiksů tady tolik nevychází. Moc se mi líbí, jak se tady pracuje s Batmanem, který spíš tak jako stojí na té střeše. Je to ten ochránce toho Gothamu, před kterým má Huntress dost respekt, dost se bojí toho, že jí nebude věřit a snaží se s ním bojovat po svým. Má to i takovou moc pěknou jako
kresbu, která je hodně taková realistická, hodně tu jsou spíš jako temné barvy, převládá modrá, černá, což podtrhuje takový ten noir. Já jsem spokojený, jo? I když to má spoustu kliše, i když to má pak takovou podivnou odbočku do jako hledání sebe sama, spíš orientálního tréninku a la Karate Kid. A není to vlastně moc ničím originální, tak ten příběh je fajn, představím vám novou postavu, charaktery fungují, má to drive, za mě jako fakt palec nahoru a tohle DC kakáčko jsem si užil, tohle vám jedině doporučuju. To nejlepší jsem si nechal nakonec a tím je druhý díl série Punisher Max od Jasona Aarona. O téhle série jsem tady ještě nemluvil, takže velmi stručně, že jo, Punisher Max psal Garth Ennis. Byly to výborný, krvavý, brutální komiksy, na můj vkus ale trošku jednotvární. Jo? Vždycky se tam objevil nějaký záporák, měnilo se tam samozřejmě téma, jo? Jedno bylo jako korporátní, jedno byli otrokáři s bílým masem, ale vždycky jako to bylo o tom, že se Punisher propracovával k tomu padouchovi a na konci knížky ho zabil. Jason Aaron se na to rozhodl jít trošku jinak a představit pořádně velkého záporáka, který bude prudit celou tu sérii, a tím je Kingpin. Tahle série je dost krátká, má jenom 4 knížky, v té první jsme mohli sledovat vlastně vzestup Kingpina k moci, ten Frank Castle tam hrál spíš druhý housle. Podobně je tomu i tady, kde se na scéně objevuje Bullseye, nejlepší nájemný zabiják, který dostává za úkol zabít Franka Castla. A protože je to docela velká ryba, tak Bullseye si řekne, hele, to nejde jenom tak, já se musím dostat Castlovi do hlavy, já ho musím pořádně pochopit. Jo, teprve potom budu schopný ho zabít. A je to úplně perfektní, že i když je ten příběh vlastně o Bullseyeovi, a tak skrz něho poznáváme postavu Punishera. Jo, tady ten Aaron s tím pracuje výtečně, a i když ten Punisher tady zase hraje spíš jako druhý housle a spíš jako, nebo sledujeme, jak se jako trošku v tom svém boji proti Kingpinovi radikalizuje, tak tu postavu poznáváme skrz někoho. Aaronův Bullseye je totální psychopat a totální magor. Je to jeden z nejlepších psychopatů, jaký jsem kdy v komiksu vůbec viděl. Jo, tohle je prosím vás ten Aaron, který přišel do Marvelu ze skalpů, který psal Wolverina, který psal Ghost Rider, který psal prostě takový ty drsní hrdiny a liboval si v tom, že nechával fakt jako trpět a nechával je padat na dno. Dneska už píše jako Aaron pod Disneym veselé rodinné komedie a veselé komiksy typu Thor a Wolverina a X-meni, ale tady byl ten Aaron, kterýho jsem miloval. A ten jeho Bullseye je prostě úžasný každým soulem. To, jak se snaží pochopit Punishera, je... Já moc jako vám nemůžu spoilovat, ale dělá tady dost hnusné věci, na které budete koukat s otevřenou pusou, budete si říkat, jako jestli to ten Aaron myslí fakt vážně. Když pak dojde na ten jejich finální boss fight, tak je šíleně krvavý, je plný nechutností, ale budete žrát každou stránku. Kreslí to Steve Dillon, který dělal s Ennisem Preachera. Vím, že dost lidí ho jako nemusí, dělal vlastně co Preacher a dělal i že předtím Punisher, vítej zpátky Franku. Já mám tuhle sérii už jako načtenou několikrát, je to za mě nejlepší Punisher, který kdy jako vyšel, celý ten Punisher Max, a toho Dillona s tím mám jako dost zpětýho, takže na tu ho nijak nehejtím, naopak Bullseye se svým jako psychopatickým úsměvem v Dillonově pojetí je paráda, krev stříká všemi směry, a pokud máte rádi Punishera a už vám bylo 18, tohle si kupte. Jo, krvavý, plný šílenosti, plný totálních magorů, ale Aaron jako v nejlepší komiksové formě. A jak jsem tady měl minule, že jo, právě spoustu komiksů, který nějak jako pracovali s násilím a to násilí tam bylo jenom proto, aby tam bylo, což byl třeba případ toho počítání mrtvých, tak tady je hromada násilí, ale za A, že jo, slouží příběhu, všechny ty hnusné věci, které dělá Bullseye, slouží k tomu, aby on pochopil Franka Castla a tím něco sdělil nám, čtenářům, takže skrz to hnusný násilí se vlastně posouvá příběh a budují se charaktery. Ten Bullseye má efektivní vstup na scénu, vy celou dobu čekáte, až se porube s tím Punisherem, furt to graduje, a když pak přijde na to velkolepé finále, tak tam musí Aaron ještě zvednout latku a být ještě jako brutálnější. Takže tady to je prostě čirý násilí, s kterým se ale za mě pracuje fakt jako skvěle. To by teda byly všechny komiksy za září. Nevím, kdy se dostanu k dalšímu měsíci, protože ještě jsem si ani jako žádnej z nich nemám doma. Komiks měsíce bezkonkurenčně tohleto. Žral jsem to v době, kdy to vycházelo. Žral jsem to i teďka. Užívám si to naplno. Mám prostě rád Aarona, který píše psychopaty. Dejte vědět, co se nejvíc ze září líbilo vám.
A já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.